Sainz. A ale Force India, člověče. No a tohle byl kontakt mezi Okonem a Mikem Schumacherem. Alfa Romeo, jak Guanyu Zhou, tak Valtteri Bottas měli problémy při odpichu. To byl právě on, kdo tam pošťouchal McLaren Daniela Ricciarda. Sakra překvapený z toho, že vůbec netuší, kde se to stalo. No tak to byla taková zbytečná chyba. Ano, tady Stroll opět moc nekoukal. Nepotkal při tom náletu zpátky na trať. Tohle je nebezpečný úsek na takové problémy. Tady se štěstím. Tohle mohla být velká. To ztratil prostě na obrubníku, tak to je nemilé. McLaren je na třetím místě a tenhle start se Leclerc by vůbec nepovedla, je tam kolize mezi Ferrari, Carlose Sainze, opět. Tak se pojďme podívat ještě jednou na Mika Schumachera, který teď levým zadním kolem ducnul do pravé bočnice. A tady to bude to předjetí a pravděpodobně možná nějaký ten kontakt, jo, teď to ulítlo. Případ, který zajímá sportovní komisaře, ajajaj, tohle je špatně. A my se podíváme, co se tady Schumacherovi přihodilo. Ten to vzal rovně. Nedobrovolně navíc ještě. A pak do hodin, 180. Tak Perez bude získávat. Já jsem věděl, že to nedopadlo úplně dobře. Nájezd na obrubník. 3 sekund, zarazil totiž je Bottas, ale tady se bojuje a kontakt. Ta ztráta vlastně na Alonso. Tohle je ale velká kolize a je do ní zapleten Lando Norris na McLarenu, který přišel o pravé zadní kolo. On za to totiž nemůže sám. Také kolize. V červeném Ferrari jede Carlos Sainz a zezadu tam útočí Kevin Magnussen, ale byl tam kontakt. Beru zpět, mi na lifetimingu to vypadalo, jo, to bylo zvláštní teda popravdě. Ten nájezd je z ničeho nic extrémně uklouzaný. Možná jestli tam z toho kontaktu mezi Lewisem Hamiltonem a Kevinem Magnussenem. A tak tam je hodina, já si říkám, já ho očekával teda ještě o fous dřív, jako ten kontakt, ale nakonec. A podívejte se, co dělají studené gumy. A není sám, podívejte jediný, se. Ano, tohle je Lando Norris. Tady ho ale Esteban Ocon neviděl. Lewis Hamilton tam zkusil postavit takovýmto přetížením v těchto vektorech, v těchto úhlech. Tak je dokonce kolech velice pečlivě sledovat. A to je Verstappenu rozestup na Pereze, ojoj. A kromě drobného tady vidíme poškození předního křídla Kevina Magnussena. Sainz byl v boxech nebo nebyl? Byl, Sainz byl v boxech. A pěkně zakopla teda, to auto zakoplo hodně, on si jim nepodařil start, jak Russell, tak Chou byli pomalí a právě Gasly byl v tom sandviči, chtěl to stáhnout, nebylo kam, ale tady to auto teda nepříjemně zakoplo. Tady by bylo zajímavé vidět právě Albona, co se tam stalo vpravo, protože on se tady najednou začne taky točit v tenhle moment a on ho tam Sebastian Vettel totiž motokárově poškouchnul dopředu. Takže teď je tady bude roztočený. Teď Ocon, prásk. A tady je Tsunoda. Tsunoda zprava, Ocon zleva. V pohodě až doteď. To už byla nešťastná situace pro Ocona. A teď si všimněte oblasti pravého předního kola. No, nevím, jestli došlo k... Jo. Bum. On tam roztočil. Russell tady na čtvrtém místě, ostrý pokračující souboj. Lepší výjezd měl Sergio Perez z téhle zatáčky, ale tohle je katastrofa. Tak on, to je souboj mezi Vettelem a... Pierrem Gaslym na Alfa Tauri, Esteban Ocon a vpravo to bude Alfa Tauri. Esteban Ocon tam do něj nasmíkal. Mezi Chouem a Schumacherem, podívejte se, také mu to zlobilo, také mu to nedrželo. Opravdu, že jo? Opravdu, že ano. A Nicolas Latifi. Tohle je Haas. Kevina Magnussena, byl tam přece jen kontakt. Bylo to trochu tvrdé. A Sebastian Vettel. Na výjezdu ze sedmičky. To je předposlední zatáčka. Taky to nedrželo. Taky to ujalo Verstappenovi. Tak Lance Stroll a Daniel Ricciardo. Který to zkouší po vnějšku, to se také zkouší Sergio Perez.
na stupních vítězů dojede Lewis Hamilton. Ještě jsme to nedokázali dokončit, ale tady se roztáčí na Williamsu jedoucí Nicholas Latifi a vypadá to, že zda udrží první místo a pokud ano, ale pozor, tohle je v problémech. Vypadá to na ulomené kolo a nebo ne a může. Tady opravdu se dostali do kontaktu lehkýho. No a tohle je jeden z fantastických obrázků, už jsme na ně zvyklí v letošním roce a tady, jak se Alexander Albon roztočil hned po startu a dokonce si aj ta krajta, ale Latifi o něm nevěděl vůbec. Ale teda vůbec tenhle moment. Chtěl se dostat na krev. Samozřejmě ani to moc dobře nevyšlo, ale je nadále na 16. místě. Kdyby to povolil tady rovně doleva, asi by to vyšlo, ale tady po té kaluži ještě se mu to smeklo, kdyby tam možná ta voda nebyla. Ten uvolněný levý element, čím dál více zatěžován, tak teď už škrtá o povrch závodní dráhy. No, to byla rána. No, jak jde? Někde, ano, ale samozřejmě pro ty, co si přezuli, protože budou mít prostor na to si to ohřát, ty pneumatiky. Respektive všichni na tom budou stejně, ježiš, ale to bylo taky o kilometr. Verstappen blízko, Norris ho probrstil! Na štěstí pro něj, tam má teď poměrně rozsáhlou únikovou zónu, ale... Tak lehce, ale opravdu došlo k tomu, že ta guma se slékla při tomhle tom drobném kontaktu. Klzalo. Ano, on tam kolidoval. Či to nebyl Yuki Tsunoda? Byl to Fernando Alonso? I got hit by Alonso. Really bad. Aquaplaning. O to nechceš. Prask. Yeah, I crashed. Vidíte, prepáč, v rýchlosti tie monoposty, ako obchádzali Sainza, a tu Kwan Yu-chou v hodinách v nízkej rýchlosti. A tak jo, tak je to opravdu, bylo to vidět tamto zakouření, teď to přichází, snaží se natlačit do té zatáčky, ale to teda bylo hodně natvrdo. Aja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 j
Just lost the back end. Okay, copy. Tak vysielačku Alonza si vypočujem, aj keď to bude asi... Za Ricciardem Gasly, pak Mick Schumacher, který si ponechal 12. místo, za ním oba dva. Au, ale tady je Kevin Magnussen roztočený, to je škoda, a je tam bouračka. A Daniel Ricciardo v bariéře z pneumatik, už jsem Verstappen natlačený na Hamiltona, zkusí to po vnějšku. A Lewis Hamilton si zkusí ponechat druhé místo, ale tohle byl drsný souboj. Propadávají dozadu. A další kolize, Lando Norris teď vypoklonkoval ze závodní dráhy Charlesa Leclerca. Aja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 j